Moje jméno je teda Eva Franková, teď jsem zrovna přijela z Brna, kde studuju na katedře environmentálních studií na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Ale původně teda, když jste se ptala, odkud jsem, tak to je z jižních Čech, z Milevska. Studovala jsem biologii na bakalářském stupni v Českých Budějovicích a skrz diplomku nebo bakalářku teda, kterou jsem dělala v Bílých Karpatech na obnově těch druhově bohatých luk karpatských, a tak jsem se dostala do Brna a potkala jsem lidi, kteří studovali enviro, takže jsem se dostala právě na tu katedru environmentálních studií, kde teď dokončuju doktorát. Co to znamená to enviro? A co to znamená? Uh-huh. On ten obor náš se jmenuje dokonce humanitní environmentalistika. Tak to je něco, co ani moji rodiče se nedokázali za 8 let mých studií naučit vyslovovat. Ta environmentalistika je nějaký zkoumání, řekněme, vztahu člověka a přírody. Jestli znáte ekologie, je takový příbuzný slovo, který původně označuje spíš jako biologický obor, který zkoumá podle definice vztahy mezi organismy navzájem a vztahy mezi organismy a jejich prostředím. A environmentalistika, byť často označovaná jako ekologie třeba v médiích, tak je víc zaměřená na ten konkrétně vztah člověka a přírody. A humanitní znamená, že my se k tomu jakoby snažíme dobrat skrz spíš ty humanitní směry, jako je sociologie, ekopsychologie, i ta ekologická ekonomie konec konců. Na rozdíl od takových těch oborů víc jakoby ochrana životního prostředí, která se studuje třeba na přírodovědě, která víc řeší jakoby ty biologické otázky ochrany přírody nebo se snaží jako nějak technologicky řešit environmentální problémy. Naši katedru zakládala paní profesorka Hanna Librová, jestli jste narazili na to jméno, ona napsala knížky v 90. letech Pestří a zelení, teď po 10 letech Vlažní a váha viděla výzkum jakoby environmentálně příznivých životních způsobů tady v Čechách, dělá rozhovory s rodinami, které žijí nějakým způsobem jakoby úsporně nebo šetrně nebo nějak jakoby lehce na zemi. Já jsem přivezla i nějaké materiály z katedry, kdybyste se pak chtěli podívat, já to tam dám na stůl. Teď úplně čerstvě vyšel sborníček textů těch učitelů katedry a i studentů katedry, takový spíš jakoby publicistický texty právě i od té profesorky Librové, od Nadí Johnisový, což je ekologická ekonomka, moje školitelka, o který ještě se tady určitě budu zmiňovat a myslím, že tam spousta textů, které jsou jako, mají co říct k tomu tématu, o kterém jsme se tady bavili už dopoledne, takže budu ráda, když se potom na to podíváte. Tak, co nás čeká? Jsem chtěla dělat takovou aktivitku, která se jmenuje Kmeny a kořeny. Budeme si hrát na kmeny a kořeny. Teď ta skupina, vždycky jste dohromady strom. A strom má jeden kmen a ostatní jsou kořeny. Takže si v té skupině domluvte, kdo bude kmen. Takže kmen drží tušku a zapisuje. A kořeny ty získávají z okolí živiny, což pro nás budou informace. A teď každý strom dostane otázku. Tu otázku si napíšete jako nadpis na ten papír, nebo si ji tam nechte. A všechny kořeny si tu otázku musí přečíst a zapamatovat. Teďko, kmen teda zůstává na místě, ten prostě kmen stojí a kořeny si tu otázku zapamatují a pak se rozlezou tady po místnosti a hledají další lidi, kteří se tady pohybujou a snaží se od nich získat odpověď na tu otázku. Můžu vám položit otázku? Ano. Myslíte si, že se vyplatí v dnešní době? To stačí pro tebe? A můžeš se o to podělit i s kamarádem. Děkuji. To už jsem zeptala. Já jenom předám odpověď a pak přidám. Můžeš si vypěstovat pro sebe? Můžu se zeptat vás? Jestli znáte, kde tady ve Dvorcích můžeme sehnat produkty? Přímo ve Dvorcích? My jsme tam tady napsali Valteřice i mají mě já bych řekla Čapová. Čapová taky jsme napsali, no? Čapová, ve Dvorcích jste nevěděla, já jsem šla tam nebo, ale já jsem tam dělala Aničky, dala jsem Aničky, dělala svoje kovářky. Jo, to je nápad, u nás nápad, vidíte? Ještě mám další. Ne, já jsem tam dělala svoje kovářky.
jo? Tady ve Vrcích přímo řezník. Řezník dělá svoje výrobky vlastně. Tak kořeny, stáhněte se prosím ke svému kmenu všichni. Tak teď vás poprosím v těch skupinách, jestli byste se podívali všichni na ty odpovědi a nějak je zkusili se sumírovat. Potom každá ta skupinka řekne, co nějak jako, co zjistila od těch ostatních. Otázka je, kde je tady ve Vrcích a okolí možnost sehnat nějaké produkty. Místní. Místní produkty. Zjistili jsme, že ty informace se opakují. Mm-hmm. A jsou tady Valteřice, Dvorce, Čabova, Májůvka, Řezník, Dvorce. A pak velice důležitou součástí je sousedka. Mm-hmm. Každá sousedka má zeleninu, kterou já mám, kterou nemá někdo druhej. A vlastní produkce. Protože se s tím zásobuje rodina a to, co máme jako přebytky, tak a máme tady všechny přebytky, tak se s tím ještě zásobuju, a s těma přebytkama sousedů se zásobuje rodina třeba ve městě. A pan Holub zelenina, to tady mám další ještě hnojivo. Ne, pokaži. To je zemědělec nějaký místní? Jo, ne, pan Holub je jako dá, vlastní zdroje. A co je tady v těchto podmínkách, myslím si, ne hodně, ale nezanedbatelné, tak je sběr plodin v lese. Aha. Myslíte si, že ve vašem regionu funguje místní ekonomika dobře? Co je největší problém? Tak, co jste? Ekonomika nefunguje, na tom se shodli všichni. Aha. To je největší problém. Takhle, to mi řekli, nefunguje, pak neschopnost vzájemné komunikací. Každý je na svém písečku. Mm-hmm. Jo? Čili jako kdyby nikdo okolo neexistoval. A pak je tady. Je v rukou cizích. Aha. Tovární zemědělské podniky. Ale ještě větší problém je v tom, že řídící pracovníci nebydlí ve Vrcích. Nemají vztah k obci. Mm-hmm. Vůbec žádné. A ještě žádný jiný pracovní aktivity a tak dále, čili zkrátka v Vrce se již mohou jenom vydělávají. A současná ekonomika v obci je otržena od historie podnikání v obci. Nebo se na to předešlo odpověď, že podnikali místní rodáci. Podnikají nebo nepodnikají? Podnikali. Podnikali. To všechno byli horečáci, co tady měli svoje fabriky a těch fabrik tady bylo hodně. Jo, bylo tady 20 různých spolků, byly tady textilní továrny, výroba padáků, ponožky, svetry, textilky různý, no a Řidlice se tady těžila taky, místní rodák se položil Řidlici na Vevině, na Šenbrunu, Bratislavský hrad a tak dále. Potom se přestěhoval do Vídně, tam otevřel fabriku na Trezory a v roce 1903 založil první školku pro své zaměstnance. A těch rodáků významných je tady hodně, malíři, že jo, podnikatelé, doktoři a tak dále, čili zhruba asi 20 významných rodáků, včetně ministra školství a zdravotnictví, jo, Rytíře Hartla, prvního ředitele vídeňské opery, to všechno byli rodáci. A teď? Nikdo. Historie byla zbouraná, památkově chráněné náměstí je zbourané, jo, bezdůvodně, to musím podotknout. A toto se tu stavělo, to vidíte sami. Šet. A ještě za to táče, když tady se chtěli dostat jiné fabriky, tak se Moravia spojila se zemědělcama, jeli na ministerstva a zakázali, aby se tady rozšiřovali nějaký krde, protože se tady o svoje pracovníky. Jo. Čili takhle trpěli. No a co šlo, se zrušilo. Byla tady Pila velká, tu taky zrušili zemědělci a Moravia, jenom aby nebyla konkurence. Navíc na té Pile byly oportunisti, čili taky potřebovali rozprášit ty lidi, kteří neměli nějaký start. Teď tady není žádný fungující podnik, teda? Je. Jo? Španělská Kobreci, z Benešova KVS, která zhlamsla Moráviu. Jo, statky zhlamsli Pražáci nějací a zaseděli si tady lidi, kteří byli jinde. Jo, čili myslí jako nikdo v podstatě. Měli by podle vás Češi upřednostňovat české výrobky a proč? Ano. Ano. A začneme ho z vrchu. Protože mají rozum. A když to teda rozvedeme,
do takových těch jednotlivých bodů, tak to, co se opakuje všude, že jo, podpora české ekonomiky, vytváření pracovních míst, daně zůstávají doma, tím pádem HDP a tak dále, že jo, až úplně do těch zpátky vyšších pater. Aby vlastně i peníze, jestliže teda Češi koupí české, takže český sedlák bude mít víc peněz, může si koupit stroje, může koupit vybavení, může zvelebit statek, může tam udělat agroturistiku a zase se to nabaluje na to další pracovní místa a tak dále. Takže i ten faktor. Upřednostňování lokální potravin, vyšší našemu tělu, to je daný i třeba tím obdobím, kdy co roste. To jsem já nedokázala pochopit, když mi tohle moje dcera říká, že přece ona nebude pochovat pomeranče v létě, nebo já nevím kdy, když jsou jahody, když jsou řetvíčky, když jsou, no. Takže dneska už asi po 6 letech, když on to tenkrát říkal, tak jsem se divila. Dneska už tomu rozumím. Taky jsem si prošla nějakým vnitřním vývojem. Tak, já bych teď teda asi řekla něco z toho, co já třeba jsem měla možnost přečíst k tomu tématu místních ekonomik nebo tomu konceptu, kterému nejčastěji asi v literatuře se říká ekonomická lokalizace nebo jenom lokalizace. Úplně asi nejjednodušší nějaká definice nebo vymezení té lokalizace místní produkce pro místní spotřebu. Ve smyslu teda nějaká podpora té místní ekonomiky, místní produkce, zboží a služeb a jakoby uzavření toho cyklu, ne teda jenom produkování, ale i pokud možno reagování na ty potřeby, které jsou v místě a uspokojování primárně těch lidí, kteří bydlí v nějaké lokalitě. A dá se říct, aspoň podle většiny těch autorů, kteří o té lokalizaci píšou, že jde o nějaké hledání rovnováhy mezi teda různými měřítky, ty produkce a spotřeby. Vlastně už jsme na to trochu narazili, že když se bavíme o traktorech, tak asi nemá smysl předpokládat, že v každé vesnici se budou vyrábět traktory a všechny traktory budou lokálně jako produkovaný a spotřebovávaný. Samozřejmě záleží jako ta definice toho, co je to místní, je samozřejmě taková jako plující, není žádný konkrétní vymezení, že to, co je do 20 kilometrů, tak je místní a to, co je nad 20, tak už je jako cizí. Samozřejmě ta definice záleží od účelu toho, o čem chcem mluvit nebo čeho nějak chcem dosáhnout, o co nám jde, takže existují koncepty tzv. Bioregionů, kdy to, co jakoby je to místní nebo to, co je vám nějak jako vlastní, se dá odvozit od kombinace jakoby reliefu krajiny a jakoby těch přírodních podmínek, ve kterých se nějaká kultura nebo nějaká společnost vyvíjela v kombinaci většinou s nějakýma kulturníma charakteristikama, typicky tady třeba rozšíření nějakých písní lidových nebo krojů nebo rozšíření nějaký variety ovoce, třeba jablek, nějakého specifického typu a jakoby kombinace těch kulturních a nějakých fyzicko-geografických jako aspektů může sloužit jako nějaký indikátor toho, co pro vás může znamenat ten pojem místní. Ale jako není žádná autorita, která by prostě měla moc říct a nemá smysl, aby byla vytvořena jako tohle je místní a tohle je cizí. Jak jsem říkala, teda hodně záleží samozřejmě na tom typu výrobku. Pokud se bavíme o potravinách, tak se dá jako nějak předpokládat nebo jako usilovat o to, aby prostě vajíčka a mlíko byly, dejme tomu, z té vzdálenosti třeba 20 kilometrů, já nevím, sešity, můžou být z papírny, která je na úrovni regionu, auta asi budou jako minimálně na úrovni států nebo nějaký fabriky, nějakého konzorcia, a samozřejmě letadla asi se nebudou nikdy vyrábět místně. Takže nemá smysl tu hranici, nebo vždycky ta hranice je do nějaký míry jakoby uměle stanovená a záleží, pro jaký účel o tom místě mluvíme. To, co pro mě z toho vyplývá, že jsou takový jakoby aspekty hlavní té lokalizace, když se o ní nějak chceme bavit, nebo nějak tu místní ekonomiku jakoby definovat nebo uchopit, tak jde jednak o to, co už tady zaznělo. Jedna věc jsou zdroje, jakoby suroviny, které slouží pro tu výrobu, a na druhé straně odpady. Vždycky jako je dobrý přemýšlet, že nejde jenom o ty suroviny a ty výrobky, ale ještě vždycky někde to skončí nakonec.
Takže ideál třeba z environmentálního pohledu je jakoby uzavírat ty cykly, hmoty a energie, pokud možno to, co se tady vyrobí, tak aby mohlo být využitý ještě někde potom třeba recyklovaný nebo nějakým způsobem ideálně jako uskladněný nebo znovu využitý nebo recyklovaný. A samozřejmě, pokud se to děje v té lokalitě a lidi jsou konfrontovaní s tím výsledkem toho procesu ve chvíli, kdy máte skládku za barákem, tak vnímáte problém odpadu úplně jinak, než když se to vozí někam na druhý konec okresu a vy v životě nevidíte všechny ty pytlíky, které lítají z té skládky. Takže předpoklad toho, že když to máte v místě a jste s tím konfrontovaný, tak ty lidi mají jakoby větší vztah nebo větší motivaci se chovat třeba i nějak šetrně, nebo vůbec mají znalost o tom, že se něco děje. Takže ten aspekt jsou ty zdroje a na druhé straně odpady. Pak je velký téma samozřejmě ta zaměstnanost místní, takže jakoby využívání místní pracovní síly. To je velký jakoby ekonomický spor o tu zaměstnanost. Zastánci lokalizace většinou říkají, že jakoby podpora místní ekonomiky přináší stabilnější pracovní místa. Jako je to i otázka nějaký smysluplnosti té práce nebo možnosti zvolit si nějakou důstojnou práci nebo prostě nějakou práci, kterou chci dělat. Oproti tomu prostě pracovat někde v kanceláři a jakoby prodávat svůj čas, ale někomu, na kom mi nezáleží, nebo ke komu jako necítím žádnou lojalitu nebo nějakou smysluplnost té práce. Na druhou stranu jakoby ten mainstreamový ekonomický argument je, že lokalizace právě ty pracovní místa vlastně nevytváří, ale v dlouhodobém horizontu je spíš jakoby ubírá, protože jakoby zpomaluje vlastně ekonomický růst. To je otázka, jakoby, jaký typy pracovních míst vznikají a kde ty pracovní místa naopak zanikají. Asi na to není prostě jedna nějaká definitivní odpověď. Nicméně jakoby z principu, z mého pohledu, ty místní ekonomiky dost často jsou náročnější na lidskou práci, což taky znamená někdy, že ty výrobky jsou dražší. Oproti jakoby tý velkovýrobě, která hodně často je automatizovaná, využívá jakoby stroje místo lidí, když to úplně zjednoduším. Takže ty průmyslové výrobky, které jsou produkované ve velkém měřítku, tak hodně často tu lidskou práci čím dál tím víc vylučují. To asi jakoby znáte, že ve třetím světě třeba ještě prostě v továrnách pracují lidi, ale tady většina výroby už je automatizovaná, takže ty pracovní místa vlastně zanikají jakoby tou zvětšováním měřítka té výroby. Tak je samozřejmě otázka toho vztahu k rozvojovým zemím nebo k těm zemím, odkud ty výrobky teď kupujeme. Argument proti lokalizaci je, že ty lidi tam, kteří to vyrábí někde daleko, tak jsou na tom exportu závislí, byť to má nějaký třeba environmentální negativní dopady, tak ale oni z toho žijou, takže my, když ty jejich výrobky přestane kupovat, tak oni nebudou mít práci. Na to zase jako není nějaká jednoduchá odpověď. Samozřejmě realita z mýho pohledu je, že ty pracovní podmínky a environmentální podmínky produkce v rozvojových zemích jsou hodně často z našeho pohledu vlastně nepřijatelné, nebo ty standardy, které my tady považujeme za samozřejmé, tak tam nefungují, takže minimálně s velkým otazníkem, my si jim nějak pomáháme, když jakoby podporujeme existenci toho řetězce, ve kterým oni jsou jako jedním malým článkem, a mají hodně malou šanci tu podobu prostě té práce vlastní ovlivnit. No, jsem teda trochu už jako odbočila k těm argumentům. Nicméně teda jakoby ta zaměstnanost místních lidí je jeden z aspektů lokalizace, který hraje velkou roli. Pak je ta otázka místního vlastnictví, to jsme tady vlastně už nakousli. Nejde teda jenom o to jako kupovat něco, co je vyprodukovaný, dejme tomu v Čechách nebo tady, ale je velká otázka, kdo vlastní ty výrobní prostředky a tím pádem komu jde zisk z toho, že se ta výroba a ten prodej uskuteční. Takže jakoby zásadní aspekt lokalizace je vlastnictví. Já se k tomu pak ještě vrátím k nějakým jako do různý míry alternativním formám vlastnictví. Ale určitě to, kdo vlastní ty výrobní prostředky, jako hraje zásadní roli. Tak pak součást lokalizace jsou teda i peníze a jakoby to, kdo peníze vytváří a kudy ty peníze teda tečou. Ale z mýho pohledu zásadní součástí lokalizace je i to, co už tady taky bylo kolikrát zmiňovaný, a to je ta nepeněžní ekonomika. To, co třeba, když se bavíte o HDP jako hrubým domácím produktu, tak je ty klasické ekonomické argumentace úplně neviditelný, protože se jako žádná peněžní transakce neuskutečňuje, ale pro uspokojování některých těch potřeb
a zároveň i pro ty jakoby nepeněžní vztahy typu nějakých dárků mezi sebou, sousedský výměny a tak, je to úplně klíčová součást ekonomiky. Takže jakoby zviditelnění nebo vůbec uvědomění si toho, že ekonomika nerovná se jenom peněžní transakce, ale i spousta věcí, které se dějou bez použití peněz. A pak jakoby taková asi zastřešující možná aspekt toho teda, že ta místní produkce umožňuje propojovat ty producenty a spotřebitele na té osobní úrovni a to umožňuje, to už zaznělo i u té místní produkce potravin, že to umožňuje navzájem si víc vstříc. Jako nejsme závislí na tom, co někdo dodá a někdo jiný ocení a někam naveze, ale můžeme se domluvit, jako já chci víc dění a ty mi jich víc vypěstuj. A jako, to je vlastně úplně jako jednoduchý způsob, který ten přímý kontakt mezi těmi producentama a spotřebitelema umožňuje. Tak. A třeba podle Richarda Dowsleita, což je irský alternativní ekonom, který o té lokalizaci píše už 20 let a popisuje spoustu příkladů z různých evropských zemí, tak jsou několik hlavních oblastí, podle něj vlastně jakoby tři úplně zásadní, kde bychom o tu lokalizaci do nějaký míry měli usilovat, a to je teda energie, potraviny a peníze. Richard Dowsleit hodně píše o ropném zlomu a problematice právě jako docházející dostupnosti levné ropy nebo levných fosilních zdrojů energie, takže pro ně ta energie je úplně alfa, omega, jakoby ta argumentace i ve prospěch lokalizace krom jiného. A jeho hlavní argument je, že máme tak složitou infrastrukturu, která je tak moc energeticky náročná, že v několika příštích desetiletích jakoby nebude možný tu infrastrukturu a její obnovu a její jako udržení v chodu bez těch levných zdrojů ropy, které podle něj brzo dojdou, tak nebude možný udržet. Takže ať už chceme nebo ne, teda jako on je jeden z těch, který nevidí budoucnost úplně růžově, každopádně říká, že ať je to není jako nějaký jako výběr životního stylu, který jako můžeme udělat nebo nemusíme, ale že jako v relativně brzké době už našich životů budeme konfrontovaný s tou nutností tu infrastrukturu nějak omezit a tu složitost a jakoby tu míru propojenosti a ty dálkové dopravy nějak jako zásadně omezit. Takže podle něj je dobrý se na to začít připravovat. Zásadní jsou potraviny, jakoby z toho titulu jednak jsou tématem úplně pro každýho, jakoby každý jí a není vlastně způsob, krom teda sebevraždy, jak se z té základní potřeby jídla vymanit. Takže pro každýho jsou potraviny téma a zároveň jako nepřekonatelná potřeba. A zároveň je to teda, jak už tady zaznělo v té přednášce Honzy Velešky, vlastně svým způsobem moc nebo jako síla ovlivnit, co se s náma děje, protože tím, že jsme na zdrojích potravin závislí, tak jako hraje roli, kdo nám je poskytuje a za jakých podmínek. Jak tady zaznělo už dopoledne, taky to je taková studie britské New Economics Foundation, jakoby nadace pro nějaké nové myšlení v ekonomii, a to se jmenuje 9 jídel od anarchie a tam právě vyčíslují, kolik zásob je v britských supermarketech a vyčíslují, že se současným stavem těch neexistujících zásob a jakoby neprodukce potravin pro vlastní potřebu Británii, tak je to přesně 9 jídel, který dělí tu britskou společnost ve chvíli, kdyby tam přestali proudit všechny ty dodávky zvenčí. A pro Richarda Dowsleita teda jsou třetí velkým tématem, jsou peníze. Podle něj je obrovský problém současný způsob, jakým banky vytváří peníze a jak se peníze dostávají do oběhu, a říká, že pokud komunity chtějí získat větší nezávislost na tom systému a být méně zranitelný vůči finančním krizím, tak je potřeba začít aspoň do nějaké míry vytvářet vlastní peníze v zásadě. A pak jsou samozřejmě další oblasti z těch jakoby základních potřeb, jako je bydlení, stavební materiály, oblečení a tak. Tak já už jsem ty výhody a nevýhody nakousla. To je jenom takový shrnutí toho, co tady už v zásadě jakoby všechno zaznělo. A asi ten hlavní point je, že samozřejmě podpora lokální ekonomiky není jako nějaká růžová jako věc, která vyřeší všechny problémy světa. Je dobrý si uvědomit, že prostě všechno má svoje pro a proti. A je v zásadě věcí úhlu pohledu, jakoby co je tím konečným cílem, nebo o co nám jde. Ve chvíli, kdy mainstreamová ekonomie
je celá založená na předpokladu, že každý chce maximalizovat zisk a vlastní užitek, tak pokud přistoupíte na tenhle předpoklad, tak jako většina těch alternativ nemůže fungovat, protože ty alternativní ekonomické systémy jsou založený aspoň na nějaký míře spolupráce, důvěry, nějakého osobního kontaktu, který ten trh založený na maximalizaci zisku jakoby nemůže z definice v zásadě poskytnout. Takže jako z mýho pohledu je otázka volby, jak to chceme udělat, ale je pravda, že v tom jakoby logickém rámci nějakého mainstreamu ekonomického uvažování, se kterým se setkáváme dnes a denně, tak jakoby ty lokální alternativy nedávají moc smysl. Naopak dávají obrovský smysl, pokud si jakoby řeknete, že o vás to neplatí, že vaším cílem není maximalizovat zisk a zapomenout na všechny okolo, ale chcete vytvářet něco víc, než jenom jakoby anonymní peníze, tak potom naopak to začne dávat jakoby smysl všechno dohromady. Takže jakoby ty nevýhody jsou většinou ty argumenty, tak jak jsou tam formulovaný, které zaznívají ze strany mainstreamové ekonomie. A v rámci logiky ty jakoby standardní ekonomie dávají smysl, nebo do nějaký míry jsou ty námitky platné. To, co jsme tady bavili, jakože budování místní komunity zní hezky, ale má to prostě tu odvrácenou stránku, že místní komunita jsou ty lidi, kteří se na vás koukají každý den a jakoby zajímají se o vás a ne vždycky jsou ty vztahy prostě mezi lidma ideální. Ale jako stále si můžete říct, že furt radši budete s těma lidma pracovat i se jich jako různýma nedostatkama, než na ně rezignovat a jezdit prostě za prací někam jinam, nakupovat někde jinde a jakoby o tu lokalitu se nezajímat. Tak jenom prostě taková douška, že není všechno jenom pozitivní a je do značné míry otázka volby, co si chcete vybrat. A ještě taky jenom taková poznámka, když se začínáme bavit o těch alternativách, nebo už o nich mluvíme od rána vlastně, tak jsem jenom chtěla znovu upozornit, že potom dál se budeme mluvit o tom lokálním multiplikátoru a budeme se soustředit na tu peněžní ekonomiku, budeme se dívat, jak ty peníze kolujou v nějaký definované lokalitě, ale znovu zdůrazňuji, že ta nepeněžní ekonomika je jakoby minimálně stejně důležitá, i když potom, jakoby, když se soustředíme na ty peněžní transakce, tak přestane být viditelná, nicméně jako nedílnou součástí toho, aby to všechno mezi náma fungovalo. Jo, to už se... Já jsem si říkala, že představím ještě jenom asi 3 nebo 4, myslím, tam mám jakoby iniciativy právě z té části nepeněžní ekonomiky nebo těch nepeněžních alternativ, abych představila něco, co možná jste se s tím třeba ještě nesetkali a pak se budeme soustředit už na ten lokální multiplikátor a jakoby na tu peněžní část té místní ekonomiky. Můžete třeba jenom zvednout ruku, kdo jste se někdy setkal s tím LED, s tím výrazem. tak je to koncept, který... Prosím? Let's go. je to zase koncept, který přišel ze zahraničí, ale je to jistá jenom formalizace vlastně těch jako mezilidských sousedských vztahů, které jsou založeny na nějaký výměně, která je právě nepeněžní, ale pokud to tedy formalizujete, tak LETS v angličtině Local Exchange Trading System, v češtině je teda nějaký místní výměný směný obchodní systém. V realitě většina jakoby skupina lidí, několik desítek až několik stovek, kteří se domluví, že jim něco chybí v tom normálním způsobu, jak se nakupuje zboží a chtějí si poskytovat nějaké věci mezi sebou. Vytvoří si jakoby vlastní měnu, kterou netisknou jako bankovky, ale jenom si ji vytvoří virtuálně, domluví se, jaký budou říkat, můžou to být žaludy, nějaký kačky, můžou tomu říkat jakkoliv. Už jsou dostupné softwary, dokonce jakoby zadarmo na internetu, pro to zaznamenávání těch transakcí, takže je relativně jednoduchý administrativně to provozovat. A cílem je navzájem si poskytovat služby, seznámit se prostě s podobně smýšlejícíma lidma a i jako ušetřit peníze, protože vlastně všechny ty transakce jsou nepeněžní, jak jsem říkala. V Brně třeba existuje LETSová skupinka, už byla založena před několika lety, skoro už 10 lety, myslím, pak teď jakoby usnula, skoro umřela a teď v posledním roce se jí obnovila nějaká skupinka lidí,
Teď jich tak kolem stovky, mám pocit, že jsem se koukala na net včera. A funguje právě takhle, že si nabízí, někdo upeče buchtu něco, někdo doučuje angličtinu, nabízí tam i semínka, myslím, že i čerstvou zeleninu, nějaký fakt pekařský výrobky, jako ta skupina. No, jo, klidně. Pořídit. Nevím o tom, že by v Čechách existovaly ještě nějaký další, ale není to rozhodně vyloučený. Ty... Valašsko-Ostravská. Takže to je určitě možnost, pokud byste měli zájem nějak mezi sebou vyměňovat. Ono je to 10 000 ročně, takže to 6 u zaměstnanců a 20 u lidí, kteří nepracují, jakoby důchodní a tak. Ale nepeněžní plnění, oni si to... Ona je to taková šedá zóna. Tak se zavazujete k tomu, že tady tu otázku daňovou si řešíte sám. To neřeší les nebo stavce, ale každý den sám. Takže je to na vaší zodpovědnosti, jestli to přihlásit tam, daníte nebo ne. Ale já si myslím, že ti lidé všichni jsou natolik zodpovědní, že ať počítají, že se vejdou do toho limitu. Jako jelikož to není převáděný vlastně vůbec na tu oficiální měnu, tak to, že to stojí 100 šlupek, jako, že pytlík semínek stojí 100 šlupek, jako nezakládá žádnou jako převoditelnou hodnotu v korunách, takže je těžký vyjádřit tu hodnotu. Jako absolutně jiné. Formálně? Proti vám, proti našemu veškerému tady smáhlení. To je prostě v rámci komunity. Pokud je to v rámci komunity, že to děláš pro svého přítele, tak mu můžeš ušít kabát, napěstovat zeleninu, všechno. Ne, ekonomická a tady záleží na tom, jestli ten kamarád dá za to peníze nebo jiný výrobky. Ale v rámci toho, že to děláš pro osobu, sobě nějakým způsobem blízkou, to nemusí podívat. Jako my se to i konzultovali s ekologickým právním servisem trochu a jejich formální výklad je, že člověk přesto nemůže provozovat jako svoji oficiální živnost. Když máte třeba živnosták jako instalatér a tady byste nabízeli instalatérský práce, tak byste to museli danit. Ale ve chvíli, kdy to není vaše hlavní živnost a já jsem instalatér, ale tam peču buchty prostě a nabízím makový buchty, tak to jakoby nespadá do té daňové povinnosti, aspoň ne jakoby ty živnostenský. Je to pravda, že se to pohybuje jako trochu v šedý zóně. Jako, že to nepodporuje jedna věc, je otázka, jak moc jakoby, je to napadnutelné. Jsou státy, kde tady ty ekonomiky pod... Ale je to soudný, jako, jo. Jsou i takové případy, že státy nebo oficiály podporují ve státě. A jsou to takové státy, kde prostě ta ekonomika je tak zhrobcená, že to podporují. Zrovna ty časové banky, hodně ten Edgar Kahn, myslím, že byl Brit, a hodně těch časových bank vzniklo v Británii vlastně právě z té potřeby. Jako hodně často tohle je alternativa k tomu mainstreamu, který neplní nějakou zásadní funkci. Ty časové banky vznikly v prostředí, kde v Británii došlo jako hodně velkému odcizení a třeba měli problém, že nikdo nepečoval o starý lidi a zároveň nebyla vybudovaná ta formální infrastruktura. Takže začaly vznikat jakoby na komunitní úrovni časové banky, kde ty lidi si vyměňovali čas a typicky se starali třeba o starý lidi, mladý lidi a naopak se od nich něco učili nebo mohli právě s podporou státu vlastně jakoby ty kredity potom mohli proměnit za nějakou slevu na vzdělání nebo něco takového. Časové banky jsou taky jakoby nepeněžní způsob výměny, kde tou převodní jednotkou není teda nějaká smyšlená měna, ale jakoby časová jednotka. Ale zase na druhou stranu žádný finančák mě nepřesvědčí, že když někoho půjdu tomu dostat do Mida Benitek, já budu vidět Tak ještě jako víc napováženou.
spíš ten princip, že my jsme aby to podporovali a tak nějak, to regionální, tak ne, tak je to naopak. Konec konců v rodině si taky vyměníš až kůži, že? Taky to neplatí. Zatím. Neříkejte to na ještě radikálnější. Oni na to mají na všechno ty svoje. Ale nevíš, že to těch služeb týká. Ale to je jedno. Na každý pán to nepodporuje. A to je smutné. Je to tam na tom vrchu. Ten vrch, kdyby chtěl přemýšlet jinak. Radikálnější ještě verzí jakoby převzetí kontroly na tou komunitní ekonomikou je tvoření komplementární měny. To teda může být na jedné straně lokální měna, což je většina případů těch alternativních měn, ale jsou i iniciativy. No, jako i to je v šedý zóně, už teda blíž té nezákonnosti, ale třeba v Německu, když se podíváme na mapku, tak existuje několik desítek jakoby, těch místních měnových iniciativ a některé fakt už fungují třeba 10 let a nějak se jim daří. Abyste chápali tu mapku, teda, tak ty zelený jsou ty, které fungují jako plně a ty žlutý jsou ty, které se nějak připravují nebo jsou v nějaké fázi jako rozpracovanosti a nejsou ještě úplně v oběhu. Ty komplementární měny teda je iniciativa většinou už na úrovni regionu, to těžko může být úplně jakoby vesnice nebo nějaká malá skupina lidí. Většinou na regionální úrovni se musí domluvit jedna, i ty zákazníci, i ty obchodníci nebo poskytovatelé těch služeb většinou uzavřou nějakou smlouvu a ty obchodníci se zavážou, že budou tu místní měnu akceptovat a oni pak vydají fakt bankovky a jakoby reální peníze. Rozhodně nelegální by bylo, kdyby ty jejich peníze připomínaly tu oficiální národní měnu. To je samozřejmě zakázaný, ale třeba v tom Německu už jakoby proběhla nějaká na národní úrovni nějaký jednání jakoby s tím regulačním úřadem bankovním. A ten výsledek je, že jako protizákonný, jako pokud si vytvoříte tu měnu, ta nepřipomíná tu formální měnu, vy nikomu netvrdíte, že jsou to, většinou oni tomu říkají nějak bony, nebo neříkají tomu peníze a nepřipomíná to euro, ale je to jako něco jiného. Tak jim to jako prochází a mají neoficiální jakoby posvěcení, že to jde. Když si vlastně uvědomíte, co jsou stravenky, tak stravenky nejsou až tak daleko od komplementární měny. Prostě stravenky je taký papírek, který má nějakou hodnotu těch peněz. Nejsou to bankovky, nejsou to peníze a platíte s tím. Takže jakoby ta hranice je zjevně jako není až tak ostrá, jak by se mohlo zdát. Každopádně samozřejmě to už je taky jako vyšší level tý místní ekonomický emancipace, dejme tomu. Ale rozhodně komplementární měny nejsou nějaká úplně jako marginální záležitost nebo něco, co si někdo vysnil, jenom o tom píše v knížkách. Fungují jedna holka u nás a bakalářku o maďarských regionálních měnách, tam funguje několik iniciativ a ve spolupráci jakoby s etickou bankou nějakou větší, kde i v té alternativní měně můžete mít účty. Richard Dowsweit prostě má propracovaný schéma, který jako na úrovni návrhu. Že podle něj ideálně by ty místní jakoby státní instituce měly spolupracovat a třeba vyplácet část státních zaměstnanců v té místní měně a tím jakoby podporovat tu místní ekonomiku, protože když jste zaplacený v té místní měně, tak vás to nutí zase v lokalitě ty peníze utratit, protože nikde jinde je nepřijímají. Takže jakoby tímhle způsobem podporovat místní ekonomiku. Tak to je tak jako pro informaci asi spíš. A na té makroúrovni jsou pak nějakou alternativou etické banky. V Čechách je trochu tristní situace v téhle oblasti. Existují nějaké jakože etické fondy, jako jednotlivé bankovní produkty, myslím, že Česká spořitelna má, ale málo kdy jdou dál, než tak, že třeba garantují, že ty vaše úspory nejdou do obchodu se zbraněma nebo něco jako hodně hroznýho. Jako ta idea třeba tí španělský nebo italský etický banky je, že fakt jako cíleně podporují malý projekty, který má nějaký environmentální nebo sociální podtext nebo přínos společenský. Ten třeba jak švédský je úplně bezúročná banka, tam se platí nějaký jakoby poplatky na ty režie, ale poskytují úvěry těm svým členům v zásadě bezúročně. Některé ty etické banky mají nízké úroky, ale většinou mají nižší úroky než ty komerční.
U nás v Čechách je dlouhá tradice kampeliček, já nevím, jestli jste zachytili ten porevoluční vývoj. Já tady mám potom knížku, kterou překládala Naděje Johannisová od Jaroslava Feyerabenda, který popisuje družstevní hnutí za první republiky. To je moc zajímavý a krom jiného tam popisuje i vývoj těch kampeliček, který u nás měli dlouhou tradici a vlastně Britové a Francouzi a Západějáci se k nám jezdili dívat, jak u nás funguje družstevní systém i těch odbytových družstev zemědělských a tak, což samozřejmě potom za komunistů nabralo jako trochu nedobrý průběh a definitivně se ty místní záložny družstevní zdiskreditovaly, že v 90. letech zřejmě vinou prostě nějaký nedokonalý legislativy, která umožnila jakoby vytunelování těch několika, který přežili. A v současné době myslím, že existuje jedna družstevní záložna, která ale taky má nějaký zahraniční kapitál, protože ten bankovní dozor je tak prostě přísný a vyžaduje tak velký náklady na ten provoz té banky, že je problém prostě tomu jakoby dostat. Nicméně tady znova a znova jakoby vystává iniciativa nějakou etickou banku u nás buď teda založit, a nebo jsem dostat třeba pobočku německé nějaké etické banky a příští rok v září bude konference o alternativním bankovnictví tady v Čechách. My spolu organizujeme ještě s Trustem pro ekonomiku a společnost. Takže kdyby vás tohle zajímalo, tak si hlídejte web a doufejme, že v nejbližších letech se něco podaří uskutečnit. A já jsem přinesla potom letáky Trust pro ekonomiku a společnost, se jmenuje ta neziskovka. A já stejně jsem jistá, jak je ten web, ale řeknu vám to. Thinktank.cz, já myslím. Jako thinktank.cz. Já tady mám letáky, tak já vám pak dám ty letáky. A ještě jenom k otázce toho vlastnictví, protože z mýho pohledu je to fakt důležitý, pokud uvažujeme o té místní ekonomice a lokální ekonomice, tak je důležitý nejenom chodit nakupovat do místního obchodu, ale i se dívat, kdo ten obchod teda vlastní. A tak jenom, že jsou nějaké formy vlastnictví jiný, než jenom akciovka nebo SROčko. Jednou většinou z těch alternativ, která je i jako legislativně ukotvená, tak je družstevní forma vlastnictví. U nás jako nepříliš používaný, ale taky možný vlastnictví třeba půdy je pozemkový spolek. U nás spíš je to třeba ČSOP zakládá pozemkový spolky jako nějaký obecný neziskový vlastnictví půdy. U nás většinou jakoby za účelem ochrany přírody nebo jako konzervace nějaký přírodně cenné lokality, ale třeba v Británii zakládají pozemkové spolky i bytové družstva, protože tam je velký problém, že jsou drahý pozemky a drahý bydlení, takže oni jako komunitně si pořídí půdu a staví si na ní jako sociálně dostupný bydlení, dejme tomu. Takže komunitně vlastní i jakoby stavební pozemky třeba. A samozřejmě jeden na světě existuje jako ještě autenticky nebo původně ten jakoby obecní vlastnictví v tom významu, jak třeba u nás fungovaly obecní pastviny někdy před několika stoletníma asi naposled, jakože na úrovni obce vlastní ta obce jako celek vlastní půdu a má nějaké jako interní pravidla jeho používání. Jestli jste zachytili, před několika lety dostala Elinor S. Ostromová, dostala Nobelovu cenu za ekonomii právě za svoje texty o těchto jakoby obecních formách vlastnictví. V souvislosti se spravováním přírodních zdrojů, protože typicky oceány, vzduch jsou jakoby společné statky, které do nějaké míry se privatizují v některých svých jako dílech, typu pobřežní vody nějakých států, ale v zásadě je obrovský problém, jak takovýhle společné statky velkých rozměrů a jako společného nějakého zájmu spravovat. Takže i jako v rámci relativně mainstreamové ekonomie je to téma. A jenom teda i v rámci jako standardních struktur typu akciové společnosti nebo společnosti s ručením omezením ještě pořád jako je možný mít jako vyhnout se tomu jedinému cíli generovat zisk a nastavit jakoby cíle toho podnikání nějak jinak, což u nás třeba jsou sociální podniky. Asi ten koncept nevím, jestli je úplně známý, ale už třeba 10 let existuje iniciativa jakoby na definici a nějaký zakotvení i v závěru legislativní toho sociálního podnikání, takže existuje nějaká definice sociálního podniku, kterou můžete najít na webu.
A typicky jsou to nějaký podniky, které zaměstnávají třeba osoby zdravotně znevýhodněné, ale nejenom, ta definice je nastavená docela široce a zahrnuje i třeba environmentálně šetrný nějaký způsob podnikání. Takže to je taky možnost. Tak, teď už se dostáváme teda k tomu konkrétnímu nástroji, jak se dá měřit a jako nějak sledovat toky peněz v místní ekonomice. Já bych dala asi 10 minut přestávku, jenom jestli si chcete skočit na záchod, nějak se provětrat, dát si kafe. A pak už se posunu do té závěreční části, abych vám krátce vysvětlila, jak se ten multiplikátor počítá a pak byste se ho zkusili sami pro sebe spočítat. A na ty lokality. Základní myšlenka multiplikace nebo multiplikátoru je, že k multiplikaci dojde, pokud teda on to zkoumal ty vládní výdaje. Takže zvýšení výdajů je myšleno teda zvýšení vládních výdajů, které znamenají příjem pro nějakou konkrétní lokalitu. A on zkoumal, jak to zvýšení příjmů dopadá na tu místní ekonomiku, jak přispívá ke zvýšení příjmů těch dalších ekonomických subjektů, potažmo ke zvýšení zaměstnanosti a jak moc ty peníze se tam otáčí v té místní ekonomice a tím pádem přispívají k tomu nějakému cíli, který ta dotace měla původně za cíl. Takže dochází, pokud ty peníze kolují v té místní ekonomice, tak dochází k té multiplikaci. Jakože ty peníze se, ty příjmy, pokud sečtete všechny příjmy, které ty peníze postupně tvořily pro ty jednotlivé ekonomické subjekty, tak ty multiplikace dochází, pokud ty příjmy jsou vyšší než ta původní investice nebo dotace, kterou jste učinili do té ekonomiky. Já ukážu příklad a možná to na něm bude jasnější, jenom ještě obecně, to, co už tady zaznělo několikrát, že teda je to nějaký nástroj, jak sledovat koloběh těch peněz v místní ekonomice. A můžete sledovat, musíte si vybrat, jakoby který subjekt budete sledovat. Může to být městský úřad, může to být firma, může to být domácnost a může to být i konkrétní jedinec. Jakoby ty, můžete počítat tu úroveň té multiplikace pro různý subjekty. Tak graficky vyjádřeno, je to vlastně nějaký pohled na tu místní ekonomiku, kterou tady představuje to vědro. A vy se koukáte na jedné straně, kolik do té ekonomiky přitéká peněz, a na druhé straně, kam ty peníze odtékají. V některých případech, pokud k té multiplikaci dochází a ty peníze kulujou v tom vědru, v té místní ekonomice, tak těch děr je jakoby míň a té vody v tom vědru zůstává relativně hodně. Naopak, pokud ty peníze utrácí ty subjekty za nějaký vzdálený dodavatele, platí daně nějakému vzdálenému administrativnímu subjektu, přijíždí tam cizinci, jo, to byl blbost. No prostě, když je utrácí tak, že ty peníze opouští tu lokalitu, tak v tom vizuálním obrázku jakoby ty peníze utíkají z toho vědra, potažmo z té místní ekonomiky pryč. Takže takový modelový příklad. Máme dvě lhoty. Jedna je lokální. Tam zůstává z těch příjmů, které přitečou, těch příjmů, které přitečou do toho vědra té místní ekonomiky, tak 80% tam zůstává a jenom 20% se utratí někde mimo tu obec. Když to děravá lhota, tam má těch děr v tom vědru té místní ekonomiky hodně a tam jenom 5-20% těch příjmů, které přitečou do té místní ekonomiky, tam zůstává a dál tam koluje. A co dělá ten lokální multiplikátor? Že sleduje, jak ty peníze tam teda kolujou v té místní ekonomice. Takže když si představíme, že na začátku máme 10 korun, které jsou, můžou být vládní dotace, můžou být příjem třeba toho městského úřadu. Prostě ten subjekt, který sledujeme, má příjem 10 korun, tak v té lokální lhotě, kde většina těch peněz zůstává v lokalitě, tak ten úřad utratí ty peníze z 80% v místě. To znamená, že 8 korun zůstane u nějakých místních podnikatelů, úřad nakoupí v místní papírnictví, obědy si zaplatí v místní kantině a zaměstná místní lidi. A 2 koruny odtečou někam pryč, takže ty už přestáváme sledovat, protože ty už v tom vědře ty místní ekonomiky nejsou. A sledujeme jakoby koloběh těch peněz dál, takže se dostaneme jakoby do druhého kola utrácení. Těch 8 korun, který utratil ten úřad na začátku, tak se stal příjmem někoho jiného v rámci té místní ekonomiky, takže v té místní ekonomice zůstalo těch 8 korun.
A zase jakoby v dalším kole utrácení těch peněz, zase 80% z těch 8 korun zůstává v té místní ekonomice, což je 6,40, když to spočítáte. Takže ty subjekty, které měly ten příjem 8 korun, tak, co jsem to říkala, za příklad místní kantýna nakoupila brambory od místního zemědělce, místní zaměstnanci úřadu si došli nakoupit do místního pekařství a místní pekař nakoupil mouku od místního, z místního mlýna a nějaký peníze teda zase otekly pryč. Takhle by se to samozřejmě dalo sledovat jakoby koloběh těch peněz i v dalším a dalším kole, ale v realitě, když děláte ten výzkum, tak je jakoby čím dál tím těžší sledovat, kam ty peníze reálně odtejkají, protože vždycky musíte sledovat všechny ty subjekty a kde oni utratili všechny ty své peníze. A už potom ty částky většinou jsou tak malý, že v tom celkovém poměru těch přiteklých a oteklých peněz už jako hrajou relativně malou roli. Takže typicky při těch výzkumech se zkoumá takzvaný lokální multiplikátor 3, to znamená, že se sledují jakoby tři kola, jak ty peníze putují. Na začátku je ten příjem a pak dvě kola utrácení těch peněz. Oh. Takže v tom prvním případě, kde zůstává 80% příjmů v té místní ekonomice vždycky, tak pokud se podíváme na ty tři kola, jakoby utrácení těch peněz, tři kola, které prodělali, jako tři kola transakcí, které proběhly v té ekonomice, tak celkový součet těch příjmů, který zaznamenaly ty subjekty ekonomické v té místní ekonomice, je 24,40. Tak, pokud bychom se analogicky podívali na tu druhou vesnici, která se jmenuje Děravá Lhota, a kde jenom 20% příjmů zůstává v té místní ekonomice modelově, tak vidíme, že analogicky na začátku je 10 korun, ale z toho jenom 20% zůstává, takže místní úřad nakupuje sice u místního pekaře, ale všechno ostatní už kupuje od nějakých vzdálených subjektů. Takže v druhém kole už v té místní ekonomice zůstává jenom 2 koruny. A zase z těch 2 korun jenom 20% zůstává v místní ekonomice, to znamená, že ten pekař nakoupí mouku z místního mlýna, ale všechno ostatní už zase si kupuje odinuť. Takže když se v tomhle případě sečtou příjmy všech těch subjektů, které zaznamenali během tady těch tří kol utrácení, tak ten součet je 12,40 jenom. A hodnota toho lokálního multiplikátoru se počítá jako součet všech těch příjmů, které byly zaznamenané během těch tří kol utrácení, vydělená tou původní částkou, která do té ekonomiky přitekla, když jsme ji začali sledovat. Takže v tom prvním případě ten lokální multiplikátor 2,44. Jo, to jenom ukazuje, kde se vzalo to číslo. A v tom druhém případě je to 1,24. Tyto jsou nějaké čísla, které sami o sobě toho jako moc neříkají. Důležitá je ta interpretace, nebo jako co to znamená. V tom prvním případě ten výsledek 2,44 jde vysvětlit tak, že z každé koruny, která přitekla do té ekonomiky, tak další další koruna 44 byla jakoby generovaná jako dodatečný příjem. Když to v té děravý lhotě z každé koruny, která tam přitekla, což je ta jedna koruna na začátku, tak 24 halířů je jakoby ta přidaná hodnota, která se vytvořila tím, že ta jedna koruna tam kolovala. Jinými slovy, je to jakoby, se to dá interpretovat i procentuálně. Že vlastně, kdyby žádný k té multiplikaci nedošlo, tak z těch 10 korun, které tam přitekly, tak pokud těch 10 korun zase hned odteče, tak vlastně ten výsledek je 10 děleno 10, což je 1. A cokoliv je nad tu jedničku, tak je jakoby ta přidaná hodnota, ta multiplikace vlastně. Takže jakoby to číslo ukazuje, že v té lokální lhotě se teda generuje větší objem příjmů mezi těma ekonomickýma subjektama, než v té děravý lhotě. Tady je to ještě jakoby graficky znázorněný, úplně to stejný. Zase tam vlevo je ta lokální lhota nebo místní lhota a jakoby objem těch modrých bloků
ukazuje jakoby graficky znázorněný objem těch peněz, které zůstávají v té místní ekonomice. Po těch jednotlivých kolech utrácení. Na začátku v obou těch ekonomikách je těch 10 korun, ale v tom prvním případě tam zůstává i v dalším kole těch 8 korun a těch 6,40, takže objem těch peněz v té místní ekonomice, které tam protekly, je větší než v tom druhém, kde je vidět, že už po tom prvním kole většina těch peněz otekla někam pryč a už jakoby nic těm místním ekonomickým subjektům nepřinesly. Je to pochopitelný? Tady ještě příklad z Anglie, kde byl ten nástroj jakoby vyvinutý nebo přivedený do nějaký praxe. Už někdy po roce 2000 pracovala na tom hodně ta už zmíněná New Economics Foundation, nějaká nadace na rozvoj nového ekonomického myšlení. A vlastně na zadání krajského úřadu dělala právě výzkum toho lokálního multiplikátoru. Ten úřad zkoumal jakoby své vlastní výdaje a ptal se, jak ten úřad může přispět, jakoby podpořit tu místní ekonomiku. Z těch výzkumů, který oni dělali, tak jim vyšel ten multiplikátor 2,19, což je relativně vysoký číslo. Jinými slovy to znamená, že 76% výdajů toho úřadu zůstává v té místní ekonomice, tak jak oni si ji nadefinovali. Zároveň pak to číslo se dá různě s ním hrát. Oni si řekli, že kdyby zvýšili ten multiplikátor ještě o 10%, tak by do té místní ekonomiky přispěli 34 milionů liber víc, nebo jakoby ta multiplikační hodnota by byla 64 milionů. Takže pokud ten úřad má motivaci nějak s tím výsledkem pracovat, tak může například upravit nějak pravidla zadávání veřejných zakázek a nějakou formu upřednostnit ty místní podnikatele, což samozřejmě zase je potřeba jakoby legislativně ošetřit. Není to tak úplně snadný, ale existují studie, jak ty veřejné zakázky vypisovat tak, aby mohly být nějaký neekonomický parametry těch dodavatelů zohledněný. Takže výsledkem té studie je jednak to číslo, který ale samo o sobě toho jako zas tak moc neříká. Vlastně důležitější a jakoby nějak víc vypovídající je záznam těch výdajů, ten proces toho vůbec zjišťování, kam ty peníze mizí, kde jsou ty největší díry, kudy ty peníze utíkají a jakoby teda snaha tomu nějak zamezit, pokud už ten úřad je osvícený a chápe, že by to nějak jako mohl být jeho cíl, podpořit místní ekonomiku. Takže ta studie, kterou ta New Economics Foundation provedla, tak vlastně byla spíš takový jako katalyzátor už nějakých procesů, které tam probíhaly a podařilo se, že ta státní správa se nějak dál jakoby tím tématem zabývala a právě třeba upravila systém zadávání veřejných zakázek. V České republice vyšla ta brožura, kterou tam vzadu, já jsem jich pár přivezla, ale je ke stažení na netu, takže kdo jste nějak si k ní nedostali, tak si můžete stáhnout PDF-ku, kde je hodně podrobně popsaný ten proces, jak se ten lokální multiplikátor dá počítat i jak jakoby dělat ty průzkumy, které vedou k získání těch čísel. Byl dělaný výzkum takového pilotního projektu v Hostětíně, nevím, jestli jste narazili na nějaké informace o tom. Je to vlastně jakoby soustava takových alternativních ekonomických projektů v jedné vesnici v Bílých Karpatech, kterou nějak vlastní a jako iniciovala brněnská nadace Veronika, nebo Ekologický institut Veronika. Mají tam výtopnu na biomasu obecní, která dodává teplo většině domácností v té obci. Mají kořenovou čistinu odpadních vod a mají moštárnu, kde zpracovávají místní ovoce. Možná znáte ty hostětinské mošty, které se dodávají. Takže právě pro Hostětín a pro ty jednotlivé projekty teda specificky byl počítaný ten lokální multiplikátor a tím pádem jakoby dopad těch projektů a jejich přínos pro tu místní ekonomiku. Tak jmenuji se Eva Franková, studuju na katedře environmentálních studií na Fakultě sociálních studií v Brně. A mým tématem toho studia a disertace teďko je ekologická ekonomie jako nějaký trochu alternativní nebo jiný přemýšlení
o ekonomických otázkách, ale v souvislosti s životním prostředím, se společností a snaha nějaký širší pohled na řeky nabízí současná mainstreamová ekonomie. Jaká byla hlavní myšlenka, kde také poselství, protože jste sem přijala se našeho pohledu? No, já jsem zjistila, že to poselství vlastně už tady dávno koluje. To téma byla teda lokální ekonomiky, jak podporovat místní produkci a spotřebu a jaký to může mít nějaký přínosy a dopady pro ty místní lidi. A ukázalo se, že už místní lidi dávno o to přemýšlí a že vlastně to, co já jsem nějak měla připravený, tak z velké části zaznělo už jako od těch lidí samotných, což samozřejmě potěšující. Co je to pro vás trvalo udržitelný život? Pro mě je to nějaká schopnost reflektovat dopady, který můj život má na to okolí a nějak se snažit přemýšlet jako v širších souvislostech než jenom o svém vlastním životě a co je dobrý pro mě. A jak konkrétně potom ty opatření vypadají, se může hrozně moc lišit podle jako nějaký nátury člověka, toho okolí, ale základ je prostě přemýšlet v širších souvislostech než jenom jako svým vlastním dvorečku. Co pro to může udělat každý z nás, jako pro to, aby se věci změnily? Jako spousta věcí tady vlastně funguje, byť třeba nejsou nějak oceněný, nebo se jim říká nějak jinak než v západní Evropě, tak třeba zahrádkaření, co jsme tady se bavili před chvílí, u nás funguje spousta zahrádek i městských zahrádek, takže není potřeba tomu říkat komunitně podporované zemědělství. Pokud ty zahrádky existují a lidi na ně chodí, pěstují se zeleninu a jsou tam šťastní, tak není jako by co měnit. Naopak někdy je problém udržet to, co existuje, oproti té změně, která se tlačí jako všude zvenčí. Takže asi spíš fakt to, co jsem říkala předtím, jakoby přemýšlet o těch souvislostech a nějak si nadefinovat jako vlastní cíle, nepřijímat zvenčí, co kdo prostě tvrdí, že je potřeba vydělat peníze, aby jsme měli na hypotéky, tak spíš si jakoby myslet nějaký vlastní životní jako projekt, který nás může uspokojovat a zároveň pokud možná neubližuje nikomu jinému.